Lupenický sportovní areál hostil mistrovství České republiky mladších žáků v nohejbalu. Dvoudenní hodně prestižní akce, 15 týmů z celé republiky a zhruba 50 sportovců. To vše pod taktovkou pořádajících pekelských nohejbalistů. Někdy se dělá šampionát jednodenní, my jsme se rozhodli udělat šampionát dvoudenní, protože v této kategorii je to možné, ty děti to zvládnou, není to tak fyzicky náročný, je to spíš takový, že to je prima víkend podle mého. V sobotu sehráli svá turnajová utkání dvojice, dramatické souboje, skvělé příjmy, vynikající přihrávky a chladnokrevná zakončení. Často byste jen těžko věřili, že se díváte na turnaj mladších žáků, tedy 12letých kluků. Myslím si, že peklo ve svých řadách má velice nadané nohejbalisty. Řekl bych, že velkým favoritem je dvojka ze Stříbra a velice kvalitní jsou hráči Setína a Čelákovic. Ty bych považoval za největší favority. Jo, a hráči nejlepší, nevím, to bych nechal na vyhodnocení až po skončení turnaje dnešního. Můj turnaj je důležitý proto, protože se můžu ukázat třeba zase do reprezentace a takhle dál. Mě je důležitý, protože bychom chtěli mít aspoň tady pohár nějaký, aspoň za třetí místo. Lidi hodně fanděj a my chceme všechno, my jsme to chtěli vyhrát. Ve srovnání s mužským nohejbalem tihle malí sportovci hrají na stejně velkém hřišti, ale síť mají o 10 cm nižší. Rozhodují maličkosti a už v tomhle věku můžete vidět velké rozdíly. Mám tady několik adeptů právě z těch výběrů, z těch talentovaných mládeží a určitě si upozorní na jméno Ondřej Fríz, protože to je mimořádný talent, který by nohejbal neměl ztratit a strašně bych chtěl diváky upozornit na toto jméno. Hodně atraktivní byla sobotní nohejbalová exibice. Na jednom kurtu se představili ligoví fotbalisté FC Hradec Králové a proti nim české nohejbalové reprezentantky. Souboj dvou příbuzných sportů vyzněl jednoznačně lépe pro nohejbal. Jsme viděli, že i když to jsou holky, tak by člověk řekl, že to nebude tak dobrý, ale my jsme byli rádi, když jsme dali jeden bod, ale jako dobrý zpestření, líbí se mě to tady, kluci je dobrý, že to hrajou takhle, že nesedí všichni u počítače a že si jdou zahrát ten nohejbal a že něco dělají. Tady je super atmosféra, lidi fandili, za nároďák jsme tady byli jako pro lidi hvězdy, takže úplně super a kluci hráli výborně, myslím si, že se hodně snažili, aby nám to nekazili, to je občas stálo nějaké chyby, ale jako myslím si, že kdyby s náma občas potrénovali, takže by byli hodně dobrý hráči. Do sobotního finále dvojic se nakonec probojovali domácí Josef Čižinský a Ondřej Fríz. Proti nim mladí borci ze Vsetína. Finále vyznělo lépe pro zástupce moravské nohejbalové školy. Nádherná atmosféra byla jen začátek toho, co hráče, fanoušky a diváky čekalo v neděli. Nedělní program začal brzy ráno. Na dvou kurtech dramatická klání trojic. Sice těch účastníků tady není tolik, ale jak já to říkám, těch kluků nebo těch oddílů to hraje víc, ale málo kdo si třeba troufne na tu republiku přijet, takže většinou ty týmy, co sem jedou, tak mají třeba opravdu silnou první sestavu nebo mají každopádně nějaká ambice na to, aby třeba bojovali o nějaké úspěchy. Pro Sokol je to akce důležitá. Jsme rádi, že nás kolegové tady z vedlejší vesnice oslovili a abychom jim pomohli s organizací této nádherné akce. Tento areál je k tomu určitě přizpůsoben. Máme tady 8 kurtů, jak víte, z volejbalových turnajů, tak to k tomu to k tomu přispívá, že můžeme mít tady takovouhle akci. O nedělní exibici se postarali mužští nohejbaloví reprezentanti. Tady vidíte, jak se tenhle sport hraje na té nejvyšší úrovni. Baví mě, protože to hrajou oboje moje strejdové, tak jsem to začal hrát a baví mě to doteď. Tak mě už loví od malička. Já jsem se v tom dostal, protože táta taky hrál nohejbal, byl v reprezentaci, takže tam asi po něm. Nohejbal je krásný sport v tom, že domíček rád asi úplně každý a na rozdíl od toho fotbalu tady se tolik neběhá, ale zase těch kontaktů s míčem je daleko víc, takže já jsem prošel taky mnoha sporty a hodně nohejbalistů se shoduje v tom, že tady si člověk s tím balonem trošku víc hraje a vlastně když je na kurtu, tak se s ním potkává pořád. Zatímco toho fotbalu se může stát, že člověk běhá a kopne si třeba párkrát za celý zápas, takže proto ten nohejbal asi. Semifinálový souboj trojic byla odveta za sobotní finále. Tentokrát se však radovali pekelští borci a na kluky ze Vsetína zůstal jen souboj o třetí místo. Do finále tak postoupila trojice z Pekla a proti nim Baník Stříbro. Na jedné straně osvědčená dvojice Čižinský Fríz, doplněná Adamem Ferebauerem, a na straně druhé útok postavený hlavně na kvalitách Lukáše Tolara. První set vyzněl jednoznačně lépe pro Peklo, ve druhém Stříbro vyrovnalo a rozhodnout tak musel tiebreak od stavu 5-5. Pekelští borci už prohrávali 8-9 a od druhé porážky ve dvou dnech je dělil jediný míč. Byl jsem úplně v nervu, úplně jsem měl nervy, jak když to bylo 9-9. Kluci z Pekla dokázali vyrovnat a závěrečnou výměnu si vychutnejte včetně vítězné radosti. A dnes si tady pekelníci pověsí na krk zlaté medaile. Dámy a pánové, velký potlesk pro oba týmy, které nám předvedly finálovou bitvu, jak se patří. Strašně jsme rádi, byl to strašný drama, že jsme prohrávali 9-8, ale pak jsme to dotáhli až na 10, kde jsme rádi. Říkal jsem si, že prostě nesmím nic zkazit, prostě budu tam všechno naplno, jsem to snažil vybírat, tyjo. A bylo to super, jak to tam Ondra dal, tyjo. Fakt skvělý. Co se dělo? Prostě jsem utíkal za klukem a mě radši bych ho rozmáčk, protože jsem na něj hrdý. Pak už jen medailový ceremoniál. Všechny sady mají své majitele. Mistrovství České republiky mladších žáků v nohejbale vyšlo na výbornou. Byla to skvělá prezentace nohejbalu a příslib do budoucna, že tenhle sport má zajištěnou příští generaci špičkových hráčů.